Je samozřejmě otázkou, jestli se třeba A220 vyplatí s ní léta do Košic nebo ne. Po otevření Českých Budějovic bude na čase, abych se omluvil Pardubicím, Ostravě a Brnu. Panuje taková jako představa, že letiště rovná se Zlatý důl. Projekt Air Fisher se objevil, celé to neslo známky takového amatérismu. Do toho ještě by se mluví o těch dalších dvou dopravcích, co by měly přijít, což jsou Bamboo Airways a Air Asia. Já tomu taky nerozumím těm plánům, proč zrovna do Kalugy. Já si opravdu bys dokážu představit, že to letiště může fungovat v podstatě jako takový vodochody dvě. V tomhle tom si myslím, že asi Smartwings zrovna českého zákazníka zná velmi dobře a možná vědí, co dělají, možná ne. Dnešním dalším hostem leteckého podcastu je Jan Cůra, redaktor online deníku z dopravy.cz. Já vás tady vítám, Honzo. Hezký den, díky za pozvání. Díky, že jste přišel. Já bych chtěl dneska rozebírat trochu rok 2019, co se stalo v letectví tady v Čechách a možná trochu nakousnout i rok 2020, který sice už jako začal, ale myslím si, že nás toho čeká docela dost. Úplně první věc, co bych chtěl vědět za rok 2019, jak probíhalo slučování ČSA a Smartwings? Tak to slučování proběhlo tak, že obě dvě firmy stále právně existují jako samostatné, jsou součástí jedné skupiny. Daří se tam asi částečně propojovat ty synergie, které tam jsou, což bylo vidět třeba asi zejména v letním letovém řádu, tím, jaká letadla byla nasazována, že se možná často částečně ti cestující byli šokováni, že letí sice na lince ČSA, ale letí letadlem se značkami Smartwings. Myslím, že ty synergie tam nějak pokračují. Není mi úplně jasné, jakým směrem se vlastně ty dvě značky budou dál vyvíjet. Žil jsem v takové představě, že Smartwings chtějí v podstatě ČSA mít jakoby prémiovou značku a Smartwings, která má být spíš na takový ty leisure cesty a podobně. Zatím se to vyvíjí takovým směrem, že obě dvě značky se vyvíjí, tak cílí na podobné zákazníky a tam úplně neznám tu strategii. ČSA je historicky zavedeno, nebo bylo historicky zavedeno jako národní dopravce. Dá se mluvit o tomhletom zařazení ještě dneska vůbec? Já upřímně nemám rád pojem národní dopravce, protože si myslím, že to je celosvětové, je to už takový trošku přežitek. A když se podíváme v podstatě i na největší dopravce na světě, tak často to už dávno, nebo i v Evropě, tak to nejsou národní dopravci. Asi o Ryanairu třeba nebudeme asi mluvit o tom, že to je irský národní dopravce. Určitě, když to vezmu podle ty definice, která je, že by to měla ovládat firma, která má ten kapitál z té země, tak se ještě o něm jako o národním dopravci dá mluvit. Asi se o něm nedá mluvit jako o dopravci, na které jsou třeba ty místní cestující pyšní a je to pro ně první volba při rozhodování, s kým poletí, kromě ceny. Já ještě chvilku zůstanu u toho ČSA. Koncem roku 2018 ještě jsme viděli relativně dost letadel v barvách ČSA. Ty se ale během roku 2019 hodně vytratily. Kam se vytratily ty letadla, když to řeknu? Vytratily se různě. Některá létají stále v těch barvách, létaly pro Eurowings, protože majitelé usoudili, že nebo Smartwings usoudili, že je výhodnější ta letadla pronajímat za nějakou pevnou částku, než se věnovat tomu biznisu, tedy tomu hlavnímu, tedy schát prodávat letenky a provozovat leteckou dopravu, tak usoudili, že je lepší je pronajmout a létat vlastně pro někoho na zakázku. Některá byla sešrotována, tož byly myslím jedno nebo dvě. Nějaký Airbusy 319 319, jeden, který v podstatě měl skončit na šrotiště, tak byl na poslední chvíli zachráněn a Smartwings si ho pronajímají zpět. A pak samozřejmě jsou ještě ATRky, kde došlo k velké redukci, v podstatě plánované, protože došlo k doběhnutí leasingu a těch nájemních smluv a firma se rozhodla v podstatě tu turbovetrovou flotilu výrazně omezit. No, to mě navádí na trochu pokračování tohle příběhu. A to jestli ČSA jako samo o sobě, jako ta značka i vlastně ten dopravce, jestli má teď jako před sebou nějakou, řeknu prostě budoucnost. Jo? To je otázka, na kterou neznám úplně přesnou odpověď, ale taky mě zajímá na druhou stranu možná to, že i Smartwings ČSA počítají nadále, poměrně jasně ukázala ta transakce z nákupu z Airbusu A220 i A321 XLR, kde v podstatě ukázali v barvách ČSA a z toho bych soudil tedy, že Smartwings opravdu chtějí tu značku rozvíjet dál České aerolinie a v podstatě by měli mít jedno z nejmodernějších letadel, co tady v Česku bude v letošním roce.
Ví se, kdyby tyhle letadla měly přijít? Mluví se o závěru roku. Myslím si, že to je vlastně to poslední čtvrtletí, takže je teoreticky možné, že už v tom zimním letovém řádu v tom příštím budou k dispozici. Bavíme se teda o těch Airbusech A220. Bavíme se o A220, ty A321 XLR jsou, pokud se nepletu, do roku 2023, tam je ještě dost času. Ale samozřejmě v letectví ty termíny nejsou úplně standardně dodržovány, ale myslím si, že zrovna Airbus s produkcí A220 nemá teď úplně nějaké zásadní problémy, takže je celkem reálné, že by se to mělo stihnout. Já na tu 220 ještě navážu, protože je to trochu jiný letadlo než ATRky. A tyhle letadla, ty turbovrtulové, by měly taky v průběhu tohoto roku, nebo začátkem i příštího, by měly vůbec z flotily zmizet ČSA. Je to letadlo, který to může nahradit, tenhle typ letadla, nebo vlastně se můžeme bavit o úplně rozvoji destinací, sítě a tak dále? Je to vidět třeba dobře na té lince z Prahy do Budapešti, kde v podstatě, která byla dlouho čistě ATR-ková, kde se létalo jenom turbovrtulovými letadly, už teď tam ČSA nasazují v podstatě většinou jenom Airbusy a samozřejmě ta kapacita je úplně jiná, ale na druhou stranu i ta ekonomika toho letadla je jiná, že v podstatě by se měl, ty náklady jsou velmi podobné s tím, jako když tam lítali s ATR-kama a v přepočtu na sedačku je pak ta cena výrazně nižší, takže je samozřejmě otázkou, jestli se třeba A220 vyplatí s ní léta do Košic nebo ne, ale takový ty destinace klasický, kam třeba i z nedostatku letadel teď nasazovali ČSA a ATR-ka, tak tam si myslím, že ta A220 je velký krok kupředu a v podstatě výrazné zlepšení. Myslím si, že i řada destinací, kde ČSA o spoustu zákazníků přišli, protože tam nasazovali to ATR-ku. Letět 2 hodiny v ATR-ku není úplně jako pro cestující velkým zážitkem. My bychom se vlastně měli dočkat to, že flotila, řekněme, by se měla obnovit nebo omladit, i když se jedná o trochu jako jiný typ toho letadla. Je to v podstatě to výrazné omlazení, protože tam je, budou to úplně nové letadla, ty ATR-ky nebyly zrovna úplně nejnovější, takže to omlazení flotily tam bude. Mě spíš bude zajímat ještě, co tam ČSA i celá skupina, jak bude řešit případně tu situaci, kdyby neměli vlastně celý rok letošní ještě maxi k dispozici, jak vlastně ten nedostatek letadel bude řešit, jestli třeba bude schánět ještě jiný Boeingy starší nebo Airbusy. Tam je to pro mě velká neznámá, ale asi bohužel i pro celou firmu. To je další věc. Během roku přišel problém s maxi, což zaregistrovali úplně všichni i mimo letectví. Jak se tohleto projevilo na Smartwings? Protože Smartwings už nějaké maxi provozoval v tu dobu a teďko vlastně má nějaký i čtyři maxi, myslím, někde v Seattlu mu čekají na přelet. On jich je víc, on jich je v podstatě vyrobených, jich je myslím 11 nebo 12 ještě dalších. Čtyři jsou už jako byly v podstatě ty byly připraveny na dodání, ostatní jsou v tom stavu, že by mohly být dodány relativně brzo, ale... Pojďme se vrátit k tomu, vlastně co se stalo a jaký kroky tam následovaly, protože to je zásah, že jo, do floty. Ten dopad je zásadní, ta firma měla mít v červnu 15, loňský červen měla mít 15 maxů a na to měla postavenou celý letový řád, nasmlouvané kapacity a podobně, takže když to vezmu postupně, tak došlo poměrně velké redukci těch zahraničních linek nebo těch toho biznisu, co měla firma v zahraničí. S Maxi lítali třeba z Izraele na Kanárské ostrovy a podobně. A pak nastala samozřejmě redukce i některých těch nasmlouvaných letů pro cestovky. I když Smartwings nejsou celkově populární, tak tady myslím, že se projevuje takový to, že ta letecká společnost je opravdu mistrem improvizace. A pro mě jako celkem zázrak, že to jednak jako přežila ta firma celkem bez úhony, i když s nějakými výtkami z pohledu cestujících a i ekonomicky, že ta firma to ustála, protože ty odhady jsou kolem 1,5 miliardy, jenom přijímají škody z toho uzemění Maxu. Pak tam samozřejmě jsou ještě další náklady v podobě dražších pronájmů letadel, tím, jak ta letadla chyběla a podobně. Určitě bylo nepříjemné pro Smartwings, že se to řešilo takhle na poslední chvíli v březnu, kdy ty smlouvy s cestovkami jsou hotové a vlastně se začíná rozbíhat už letní sezóna a
já tady v podstatě asi můžu spíš i Smartwings pochválit, že tohle rozlítali. To se nestává tak často. Samozřejmě mohli jít tou cestou, že řekli cestovkám, my se na to vykašleme, nemáme tady letadla, odlítáme vám tady to, na co máme letadla a ne to. Takže tady vidím tu aspoň tu snahu řešit ten český trh, jako bych vnímal jako velký pozitivum. Já se teda na tu cestu, jak vlastně tenhle ten problém řešili, jestli to jako byla cesta optimální, když to řeknu, pro nájem těch letadel, protože ne všichni dopravci, od kterých si půjčovali, jsou, když to řeknu, standardní na evropském nebi. Jasně. Vím, že tam byly, a dá se říct, tam i určitý jako paradox, že jedny letadla, co se půjčovaly, byly 30 let starý, a pak na několik linek byl půjčený Airbus A350. No, to složení flotily, co si půjčovali, přesně ukazuje tu situaci na trhu. Bralo se, co bylo k dispozici. A samozřejmě Smartwings jsou orientovaný hodně na cenu, takže si brali i to, co bylo levnější, což byly ty 30 let starý Boeingy a podobně. A na druhou stranu, pokud mě se třeba i ta myšlenka, že si půjčili tu A350, což určitě nebyla levná záležitost, tak mě na Smartwings poměrně příjemně překvapilo, že do takovéhle operace šli, protože to určitě nebylo levné. Určitě to bylo, už jenom když si vezmu ty prázdné přelety Frankfurt, nebo jeden let byl, myslím, z Paříže, tak to jsou všechno náklady navíc. I to z pohledu nějakého vnímání veřejnosti byl relativně riskantní krok. Mě upřímně jako hodně zajímalo, jak na to budou reagovat běžní cestující, kteří neznají souvislosti, co je A350, co jsou Ethiopian Airlines, jakou mají pověst, ale že si v podstatě jenom dají do kontextu, že jim spadlo v březnu letadlo. A to mě jako i relativně překvapila ta reakce těch lidí, že se s tím jako nebáli letět a že se z toho nestalo takový to máňo, to jsou ty, co jim padají ty letadla a podobně. Lidi, co nás poslouchají, tak vědí celkem asi, co jsou Ethiopian Airlines zač, ale myslím si, že jako když se vypravíme na letiště v letní sezóně a vstoupneme si do fronty na check-in na linku do Burgasu, tak nevím, jak by tam ty lidi úplně reagovali. My jsme jim řekli, že jestli vědí, že místo Smartwings poletějí z Ethiopian Airlines. A muselo to být určitě zajímavý překvapení pro ty lidi, co čekali tu 737 a najednou tam stálo takovýhle letadlo. Tak, no. Pak nakonec se stalo i to, že vlastně jako lidi se ptali, jestli to letadlo bude nasazený znova, že tím vlastně chtěli jako cíleně letět, že? Protože to byla v podstatě... Tak je to raritní typ tady. No. Ten problém ale zůstává a zůstane pravděpodobně ještě několik měsíců. Je vůbec jako nějaký odhad, jakým směrem by se tenhle problém jako vůbec mohl vyvíjet a jak by se mohl řešit? Já myslím, že ten odhad není. Teď už z takových těch optimistických vyjádření po uzemění, že to je záležitost týdnů, pak měsíců, už teď jako nedává v podstatě odhad nikdo. No je to ostatně dobře vidět i na přístupu amerických dopravců, kteří vždycky šoupali ten termín znovu obnovení provozu vždycky o několik týdnů. Teď už v podstatě United Airlines posunuli až do června na půl roku dopředu, což jasně ukazuje tu velkou nejistotu, která panuje ohledně toho návratu letadel a jestli vůbec ten návrat i nastane. Že? To už se taky poměrně často spekuluje. Pro Smartwings je v tomhle tom asi výhoda, že už tu jednu sezónu bez těch maxů přežili a že si stavěli ten letový řád v podstatě na to léto, na tu hlavní sezónu bez toho, že ty maxy budou mít. Takže si myslím, že pro ně to bude v tomhletom ohledu výrazně jednodušší, že už jsou vlastně na to připravení, už tu situaci zažili. Problém to samozřejmě stále z hlediska cash flow, protože ty letadla se platí dopředu. Jestli mám správné informace, tak vlastně Smartwings za ty letadla dál platí leasingové splátky, platí nějaké zálohy dopředu, a ačkoliv je nemůže používat, co jsou z hlediska provozu a těch nákladů obrovské peníze. Já tady mám ještě další navazující věc, co možná s těma maxima souvisí, možná ne. Během roku se rušilo relativně dost linek, které spadaly pod ČSA, ať už to bylo tím, že se vyřazovaly nějaké letadla, ať už to byla Bratislava, ať už to byly Košice, ale byly tam i nějaké jiné destinace. A ty důvody tam často byly uváděny, že to je, dejme tomu, nějaká optimalizace té sítě a že je tam nedostatek letadel. Nicméně na druhou stranu potom několik týdnů tam vidíme, že se prostě půjčou letadla, tak jestli je funkční model dlouhodobě toho na úkor vlastní sítě, vlastních jako linek, že není to už jenom čártrová doprava. Jasně.
To je správná otázka. Tady se prostě mezi Smartwings a ČSA se v podstatě střetávají dva světy nebo dva obchodní modely. Víceméně charterová společnost, která řeší, kde může pronajmout letadlo a krátkodobě vydělat, a pravidelný dopravce. A tam tohle to přesně, co říkáte, je ten problém, že tady se otevře linka a za půl roku se zase zavře, a z hlediska nějakého budování image to asi úplně není ideální. Na druhou stranu v té Evropě je ta konkurence teď tak velká, že pro ty cestující, se myslím zejména na těch evropských linkách už zase tak nerozhodují podle značky, ale řeší v podstatě, jak jim vyhovuje ten letový řád a jak jim vyhovuje ta cena. Takže v případě těch evropských spojů si myslím, že to asi není úplně, není zase taková jako závada v tom poškozování image. Samozřejmě to jako není úplně ideální oznámit, že budete lítat celoročně přes Kodaň na Island a pak zase za pár týdnů říct, že to letat nebudete. Je otázkou, jak moc neznám průzkumy chování českých zákazníků nebo i těch zahraničních v těch destinacích, jak moc tohleto vnímají negativně a jak moc jsou ve finále senzitivní na cenu, že pokud se budou rozhodovat znovu, kam letět, tak jestli budou řešit, ne, to jsou ty, co nám zrušili 3 týdny před odletem let do Porta, ne, ale tady ta letenka je zase úplně levnější než Lufthansa, tak poletíme s nima stejně. To je, v tomhletom si myslím, že asi Smartwings zrovna českého zákazníka zná velmi dobře a možná vědí, co dělají, možná ne. K tomhle můžu asi dodat, že rok 2019 byl takový ten první regulérní rok, kdy ty společnosti fungovaly asi dohromady, řekněme tomu, pod jednou střechou. Takže se dá čekat, že teprve teď přijde asi nějaký vývoj nebo možná nějaký vyhodnocení. No, já stále čekám jakoby na ten vývoj, jakoby jestli se nastane rozlišení třeba v ty síti linek, že opravdu Smartwings se budou orientovat na ty volnočasové destinace a ČSA spíš na ty biznisové. Na druhou stranu, když třeba vidím, že teď Smartwings v podstatě výrazně posilují ty ruské linky, kde si myslím, že to je z velké části biznisová klientela, tak tomu taky úplně nerozumím. Na druhou stranu možná jde o linky, které jsou víc zaměřené spíš na ty ruské turisty a Smartwings si chtějí budovat třeba tu pověst jakoby dopravce v Rusku pro cesty do Čech, ne, místo ČSA. Ale speciálně v tom Rusku je to pro mě záhada, proč se to víc nerozvíjí pod značkou ČSA, která tam má prostě dobrou pověst a má tam dlouhou tradici. Bylo ještě něco v roce 2019, co se týče v rámci českých dopravců, něco, co se událo? Pro mě osobně asi takovým největším, nechci říct největší událostí, ale takovou jako nejšílenější událostí byl asi ten incident Smartwings a let na jeden motor ze Samosu do Prahy, kde v podstatě došlo, teď už se to asi dá i říct, i když není stále závěrečná zpráva, k poměrně zásadnímu porušení bezpečnostních pravidel. Co mě na tom překvapilo nejvíc, byla nejdřív úplně ta reakce Smartwings, že nebyla ohrožena bezpečnost a podobně. I to, jak trvalo dlouho, než pan Veselý byl sesazen a podobně. A upřímně jsem velmi zvědav, jak tato zpráva, jak vlastně celý ten případ bude vyšetřen a jaké z toho budou vyvozeny závěry. Je samozřejmě velké štěstí, že se nic nestalo. Mě na tom nejvíc pobavilo, kolik leteckých odborníků se vyrojilo po té, že vlastně letět na jeden motor je bez problémů, že ta letadla jsou na to stavěný a podobně, ale tady asi stačí připomenout to, že letecká doprava je bezpečná právě kvůli tomu, nebo má pověst nejbezpečnější dopravy i kvůli tomu, že se tam ty bezpečnostní pravidla dodržují. Pro mě osobně to bylo hodně nepříjemné překvapení o tom, jak ta firma funguje, a já třeba osobně bych asi úplně, kdybych řešil někam, kam letět, tak asi by pro mě opravdu nebyli dopravcem první volby. Je pravda, že po tom, co to prosáklo na veřejnost, protože to se nevědělo hned, tak to vzbudilo celkem zájem, a nejenom jako tady v Čechách, to musíme říct, že ten zájem vlastně byl celoevropský, možná nechci říct jako celosvětový, ale celoevropský. Mělo to třeba nějaký jako dopad na tu společnost v něčem? Tak ten dopad byl určitě nějaká negativní publicita, která tak 2-3 týdny trvala a pak to vlastně opadlo a teď v podstatě je míč na straně Úřadu pro civilní letectví, případně Ústavu pro odborné vyšetřování leteckých nehod. Ale ono si řekněme, že takovýhle vyšetřování v letectví trvá relativně dost dlouho. Samozřejmě, protože musí se k tomu vyjádřit ta protistrana, takže určitě to, že ještě není ta závěrečná zpráva, nic neznamená. V podstatě já si myslím, že reálně si tu zprávu přečteme někdy v létě, až
ta finální, ten standardem u těch větších jakoby pochybení je opravdu ten jeden rok. Nedávno je to, tak Smartwings zapůjčilo asi 4 letadla Fly Dubai. A Fly Dubai jako letecká společnost, která má sídlo v Dubaji, má i core chair z Emirates. Nicméně Emirates neprovozuje svůj core chair na Fly Dubai ve chvíli, kdy to letadlo je od Smartwings. Může to mít nějakou jako spojitost v tomhle tom? Já si myslím, že ta spojitost tam určitě může být, protože myslím, že i ty produkty nebo i ten produkt v kabině a vůbec je trošku odlišný mezi Smartwings i Fly Dubai a pro zákazníka Emirates asi by bylo poměrně nepříjemné překvapení, že si koupí letenku z Emirates a skončí v letadle Smartwings, takže celkem tento krok chápu, že to udělali. Na druhou stranu i z druhého pohledu pro Smartwings je celkem si myslím dobrá zpráva, že si je vybrali Fly Dubai, že Fly Dubai nepatří asi úplně mezi ty dopravce nějaké úplně špatné kategorie, že se je najímá, takže částečně v tom vidím i určitě dobrou zprávu a hlavně pro Smartwings je to určitě dobré využití flotily přes zimu, kde není už tak orientovaná jednostranně na ty pobyty v Kanadě a v USA. Já bych kapitolu českých dopravců za rok 2019 uzavřel ještě jedním tématem. On bude asi jako hodně rychlý, protože se tam moc jako neudálo. A to je Air Fisher. Co víme něco o tom pánovi za poslední rok? Protože řekním, můžete mi jenom Honzo říct, co vlastně je projekt Air Fisher? Projekt Air Fisher se objevil, že se Václav Fisher náhle zjevil na internetu s projektem vlastní letecké společnosti. Jestli se nepadl, tak se to událo někdy v září roku 2018 nebo na podzim 2018. Postupně tak na svých stránkách a na Facebooku začal zveřejňovat, čím bude létat, odkud kam bude létat. Dospělo to dokonce do fáze, že i začal chvíli prodávat letenky. Vlastně ta forma toho prodeje. Ta forma byla v podstatě, to bylo prodej, jestli se nepletu, přes nějaký portál, co prodává vstupenky na nějaké kulturní akce. Tak bylo to tak, celé to neslo známky takového amatérismu a ne úplně příliš důvěryhodného dopravce. Jestli se nepletu, tak dokonce i minimálně jednu letenku prodal, protože kolega z Lidových novin vím, že si ji koupil a jestli se nepletu, tak mi říkal, že po půl roce opravdu těch, já nevím, 49 euro za tu letenku z Pardubic na Krétu dostal zpátky. No, takže firma neexistuje, jejich letadlo nikdo neviděl, licenci nemají, takže myslím, že to bylo takové zase. A pan Fisher se zase dostal do médií, což mu určitě udělalo radost, tak bych to asi zhodnotil. Tak uvidíme, jestli se zase objeví někde za rok, za dva zase jiná letecká společnost jeho. Já skočím na pražské letiště, protože pražské letiště je největší letiště v Čechách. Dostaneme se později i na ostatní letiště, ale Praha je číslo jedna. Moje otázka bude hodně jednoduchá. Stalo se v roce 2019 na pražském letišti něco, o čem se bude psát v knížkách, o čem se bude dlouho mluvit a vzpomínat? Něco zásadního? Tak zásadně, teď si nespomínám, což neznamená, že se nestalo něco zásadního, ale... Já jenom připomenu, úplně... že rok 2019 skončil před pár dny. Kdybych chtěl být hodně ironický, tak bych řekl, že tam přijel Babiš se Schillerovou prezentovat plány, co představili už před 3 rokama, ale úplně asi zásadního ne, tak byl asi pokořen zase další historický rekord v počtu cestujících. Objevily se noví dopravci, ale nenazýval bych to něčím zásadním úplně, co by mělo nastat. Skočíme teda konkrétně. Dlouhodobě se řeší projekt napojení pražského letiště s centrem města. Zároveň se řeší paralelní dráha a zároveň se řeší terminály. Posunulo se něco z těchto projektů? Tak když to vezmu od kolejového napojení, tak tam se vydává jako za takový posun, že se teda opravuje Negrelliho viadukt, který bude součástí té dráhy. Projektují se nějaké části vlastně dál, ale čistě jako z toho vysoutěžil se architektonický návrh stanice Veleslavín, ale stále není v podstatě jasný ten, kudy povede ten nejproblémovější úsek Prahou 6. Tam a nejsou tam žádná povolení, takže ano, nějaká příprava běží, ale rozhodně bych to nenazýval tím, že by se to nějak jako zásadně posunulo. Ten termín, co se uvádí 2027, považuji osobně za hodně optimistický, že by se skutečně začalo stavět.
nebo že by se skutečně začalo jezdit. Ta věc se možná začne dřív. Tam myslím si, že ten problém bude hlavně získat to povolení, protože ta stavba má hodně odpůrců kvůli tomu, že nechtějí, aby ta trať jezdila blízko nich. I když to je celý v tunelu, tak se objevují takový jako dost často iracionální argumenty, že jim budou klepat domy a podobně. A správu železnic, myslím, čeká hodně práce přesvědčování Prahy 6, aby nějak ustoupila. Co ta paralelní dráha? Tam něco víme? Paralelní dráhy běží v podstatě povolovací řízení a tam bude velmi záležet a myslím, že se z toho stane velké politikum na postupu Prahy nebo na přístupu Prahy a k tomu povolení, jestli s tou další dráhou dá souhlas nebo ne. Už teď vlastně signalizují část té koalice, co je nyní na pražském magistrátě, tak signalizuje, že s tím má problém a že to povolení nedají, takže tam si myslím, že se z toho stane velká politika, že se bude argumentovat tím, že to bude další příliv turistů do města, že to bude zvýšení hlučnosti a všemi možnými argumenty proti letištím, co jsou už na světě. Takže tam rozhodně nejsem optimistou, že by to povolení mělo být nějak rychle. Na druhou stranu pak je to, v případě, že to povolení bude, tak to není rozhodně už tak komplikovaná stavba, jako to kolejové napojení. Co jsem viděl, tak tam se počítá stavba nějaké 2-3 roky. Přesně tak. A odhad je nějak zprovoznění 2028. Což je za nějakých 8 let, nicméně v rámci povolení a všeho určitě to ještě běh na dlouhou trať. Přesně tak. A je tady ještě jedna zásadní věc a to je rozšíření, samotné rozšíření pražské letiště, protože v tuhle tu chvíli, jak jste řekl, odbavili minulý rok 17 milionů cestujících. Posuny tam jsou ale takové relativně, bych řekl, pozdě dělané. To, že tam tady terminál 1 roste především kvůli růstu dálkové flotily, nebo dálkových letů, což je určitě dobře, že se vedení letiště daří sem přilákat další dopravce. Na druhou stranu ta kapacita jedničky už je tak vyčerpaná, že v podstatě i v některé části dne už tam vlastně není ani kam ty letadla přistavit. Pak je tam samozřejmě ten kapacitní problém, ty pasové kontroly, kde v podstatě přibývá těch stížností, že se tam čeká půl hodiny, hodinu na popříletu, než se vůbec dostanete na řadu, což asi určitě není vhodný. Já si furt myslím, že v tomhletom letiště poměrně zaspalo a ty přípravy měly nastat už dříve a ne vlastně až teď. Teď se na tom rozšíření pracuje, ale může to být už relativně pozdě. No. Během letošního roku, to na roku 2020, začne do Prahy lítat další dálková linka, minimálně jedna od American Airlines, která byla lítat do Chicaga. Uh-huh. Může to být ten rok 2020, řekněme, nějaká jako výzva pro to pražské letiště, jestli to vůbec jako zvládnu? No, v případě terminálu 1 určitě to výzva bude, protože zatím to tam vychází, jestli se nepletu, ty časy tam vychází opravdu tak, že ty přílety těch dálkových letadel tam jsou opravdu relativně blízko po sobě. Stále je tam problém s některými čínskými dopravci, kteří tady parkují v podstatě, jestli se nepletu, 8-10 hodin a zabírají relativně ty stojánky. Do toho ještě by se mluví o těch dalších dvou dopravcích, co by měly přijít, což jsou Bamboo Airways a Air Asia. U nich lze samozřejmě asi očekávat, že ti budou poměrně flexibilní, co se týče doby příletu, takže tam speciálně ty dálkové lety z Asie lítají do Evropy v jiný časy než z USA, takže tam si myslím, že a i odlítají, takže tam si myslím, že by nemusel být takový problém. No nicméně my budeme pražskému letišti držet palce, aby to zvládli se vší grácí. A posuneme se trošku dál. Bamboo Airways a Air Asia. Co je to za dopravce? Tak Air Asia asi není potřeba představovat. To je v podstatě jeden z největších asijských dopravců v operující zejména v jihovýchodní Asii. Firma se po mnoha letech snaží opět vrátit do Evropy. Už vlastně během roku i premiér Babiš deklaroval, že sem měli vlastně začít už létat od října. Pokud mám správné informace, tak oni nemají, protože si pořizují A330neo, tak nemají ještě dostatek letadel, aby mohli rozlétat tu síť evropských linek. Firma oficiálně několikrát deklarovala, že bude létat do Prahy, takže budeme věřit, že opravdu chtějí. Nicméně ty letenky stále v prodeji nejsou a to spojení do Tajska asi potenciál má, protože Tajsko je i relativně bohatá země na ty asijské poměry. Tajští turisté sem jezdí a ten zájem Čechů o Tajsko ten je taky nepopiratelný. Takže
věřím, že, ta, že to spojení nějakou, nějakou perspektivu určitě má. A pak je tady druhý dopravce Bamboo Airways, což je relativně nový vietnamský dopravce, který v podstatě, jestli se nepletu, taky oficiálně oznámil, že do Prahy létat bude. Jenom není jasný ten datum, mluví se o prvním čtvrtletí, což bych teda očekával, že už by třeba prodávali i letenky. Já musím tam říct, že Bamboo Airways je pro mě taky trochu velká neznámá, protože je to nový dopravce a nikde vlastně na evropském nebi ani na dálkových linkách zatím neprovozuje nic. A teprve teďko nedávno dostal první letadlo Dreamliner. Celé to letadlo je taková jako trošku záhada, protože když se podíváte, tak oni ho někde přebírali někdy na začátku prosince v Americe a teprve někdy před 3-4 dněma se dostalo do Hanoje. Takže otázkou, co se vlastně dělo s tím letadlem ten měsíc, jestli se tam ještě dělaly nějaké úpravy v tom letadle. Myslím si, že to není letadlo, které bylo primárně vyrobené pro ně, ale že jde v podstatě o letadlo po nějakém jiném zákazníkovi, který od té smlouvy odstoupil. Takže teď je otázka, oni vlastně jako neřekli nikdy, v jaké konfiguraci budou lítat a možná i proto, že to letadlo ještě neměli k dispozici, tak stále jako tak trošku mlží kolem toho, proč ne, proč se nelítá. Ten potenciál tam určitě je, protože ta vietnamská komunita je tady velmi početná, asi všichni dopravci, co lítají do Asie přes různé Dubaje, Doha a podobně, vidí, kolik Vietnamců s nimi lítá z Prahy. A na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že ta komunita je poměrně cenově senzitivní, takže samozřejmě záleží, jak budou ty ceny nastaveny. Určitě bych ani nepodceňoval ten zájem Čechů o lety do Vietnamu. Určitě je to zajímavá země z pohledu cestovního ruchu, která ještě není stále zas až tak objevená jako třeba Thajsko. Je pravda, že to letectví v Asii může být pro hodně Evropanů i překvapení, co se týče kvality servisu, kvality služeb i na palubě. Tak myslím, že by to byl i svěží vítr sem do Prahy trošku od těch zavedených. Bamboo Airways v podstatě řekli, že to bude, že Praha bude jejich první destinací v Evropě, což i dává logiku, protože tady v podstatě asi v žádné jiné zemi není tolik Vietnamců jako u nás, jestli se nepletu. Je zase pravda, že Vietnamci ty budou lítat podle toho, jaký budou mít váhový limit na zavazadla, že jo, aby si mohli to, čím víc, tím líp. To samozřejmě, na druhou stranu je potřeba vnímat i to, že ta komunita tady je opravdu bohatná a že už to není taková ta, jak se říkalo, že letí jednou za 10 let domů a že si na to šetří, že v podstatě už tady je velmi silná střední třída v té vietnamské komunitě, která létá velmi pravidelně třeba za svými rodiči, nebo i jejich rodiče sem lítají třeba, aby pomohli třeba s výchovou dětí a podobně. To bylo pražské letiště. Napadá vás ještě něco, co jsme nezmínili, co mohlo být jako zajímavý? Samozřejmě bude zajímavé sledovat, co bude vlastně s vodochody, že? Kde v podstatě Penta se nějak snaží už vlastně napadat i ten rozvoj pražského letiště nějakými námitkami. Letiště ve vodochodech se zase nelíbí Středočeskému kraji a těm obcím kolem, takže bude v tom boji o tu paralelní dráhu, tak to bude velmi zajímavé sledovat vlastně i to, jak se bude bojovat o povolení pro vodochodské letiště, které rovněž prostě není a ta stavba taky nevypadá, že by někdy v horizontu 10 let mohla nastat. Takže ty vodochody, tam krásně přecházíme na to naše další téma, to je regionální letectví. A když jsme byli u těch vodochod, říkáte, že tam žádný posun nebo nic tam neobjevilo. Jaká tam byla vize, nebo jaká tam je prostě vize? Tak vize vodochod byla vybudovat v podstatě takový low-costový terminál pro Prahu, kam by prostě lítali Ryanair a podobní dopravci, asi i Smartwings, v podstatě hlavně ty svoje letní destinace. Tu logiku to určitě dává, protože Praha není typicky low-costový terminál a musí v podstatě, aby ty loukosty si udržela, tak musí možná i slevit a určitě by asi jim ráda účtovala víc, ale na druhou stranu ví, že o ty lety nechce přijít. Teď je ta vize taková, že v podstatě není na to povolení, Středočeský kraj i ty obce kolem se příliš netváří a zase se bude dělat desítky posudků a podobně, desítky hlukových studií, že to vlastně není problém a podobně, ale rozhodně to není na pořadu dne. Tím jsme otevřeli kapitolu regionálního letectví, regionálních letišť, abych byl přesný, regionálních letišť. A já jsem zaznamenal nějaká čísla za rok 2017, 2018, 2019, co se v regionech odbavilo pasažérů. Byl rok 2019 opravdu tak tragický, jak ukazují čísla odbavených pasažérů? Tragický rozhodně byl, protože v podstatě všechna letiště
asi s výjimkou Brna, které se teda přitáhlo aspoň linku Ryanairu do Berlína, tak jak Pardubice, tak Ostrava, tak i Karlovy Vary v podstatě přišly o nějaké pravidelné spojení a ten pokles je v řádu desítek procent. A bohužel ten pokles není z nějakých závratných hodnot, ale v podstatě z takových jako čísel, kdy si člověk říká, zda vůbec má smysl ta letiště provozovat. U těch letišť začíná být jako velký problém, protože jsou závislí na jednom dopravci. Když ta jedna aerolinka se rozhodne odejít nebo přesunout svoje kapacity někam jinam, tak se to těžko nahrazuje. To taky. Bylo to vidět třeba na těch Pardubicích, které, nechci říct, že byly závislí na jednom dopravci, tam jich bylo víc. Ale určitě tam velmi poznamenalo to, že Smartwings vlastně úplně zrušili provoz charterových letů. To je několik desítek tisíc cestujících za rok. V případě Ostravy je to vidět ještě víc. Ty vlastně zůstali závislí pouze na Ryanairu, a který zrušil spojení do Milána. Ta samá situace je v podstatě v Brně, který je závislý na, víceméně na Ryanairu a čekají, jestli vyberou někoho na provoz té linky do Mnichova, o kterou se furt snaží. Jak vůbec ty regiony a ty letiště, jak bojují o ty dopravce? Protože tam i ten, když to řeknu, systém je pro mě relativně dost jako nepochopitelný. Pro mě taky. Já mám pocit, že u těch krajských politiků nebo někdy i městských, ono to většinou kombinace města a kraje v tom vlastnictví, tak panuje taková jako představa, že letiště rovná se zlatý důl, do kterého je potřeba investovat a bude to budoucí strašný zdroj příjmu. Na druhou stranu, ta letiště jsou prostě umístěna tak, že mají velmi blízko nějakou konkurenci a i tu svoji případnou konkurenční výhodu v podstatě neumí nějak využít. Když se podívám třeba na Pardubice, tak já si u Pardubic dokážu představit, že to letiště může fungovat v podstatě jako takový vodochody dvě, nebo jakoby Praha východ, ale nemám pocit, že by to letiště pro to něco dělalo. Prostě neexistuje nějaká jako větší propagace, to letiště nejedná nějak aktivně s těmi evropskými společnostmi, akorát se orientuje v podstatě teď na východ, se snaží orientovat zase do dotované dopravy a podobně. Když jsme u těch Pardubic, tak jsem si všimnul i minulý rok, že se začalo mluvit o velice zajímavém, zvláštním spojení, a to spojení Pardubic a Kalugy. Kaluga to je město, já jsem si to našel, to je město v Rusku, který má asi 330 tisíc obyvatel. Je tam výrobna Škodovek, jestli mám pravdu, vyrábí se tam asi Volkswagen. Rapid. No, celý Volkswagen, je to taková mladá Boleslav větší v podstatě. A někdo přišel s nápadem, že spojíme Pardubice a Kalugu. Jako, kdo tohle to jako vůbec může vymyslet? Pravidelným spojením leteckým. Já tomu taky nerozumím, těm plánům, proč zrovna do Kalugy, kde v podstatě na to letiště stejně nikdo jako moc nelítá, a proč zrovna do Pardubic, protože ty Pardubice nejsou ani jak blízko Mladý Boleslavy, je to v podstatě pro toho manažera ze Škodovky, když by potřeboval letět, tak není zas tak zásadní rozdíl letět z Pardubic nebo z Prahy. Upřímně tomu nerozumím, mně přijde, že se jakoby tak předstírá činnost, že se s někým jedná, že se našli nějaký partneři někde v Rusku, kteří jsou o tom ochotní vůbec jednat, ale smysl té linky absolutně nechápu a jestli nebyl, tak jsou to asi čtyři měsíce a zatím je ticho po pěšině. Což je možná dobře pro občany Pardubického kraje, když to řekneme takhle. Přesně tak. Ještě jsem se koukal, že z Moskvy se do Kalugy dá dojet asi za 2,5 hodiny, necelý 2,5 hodiny jízdy autem, a nebo je to za nějaký 2 až 3 hodiny jako jízdy vlakem, jo, což jako nedává úplně smysl. Kdyby to bylo někde na Sibiři možná, ale... To, jak říkám, pro mě je to nepochopitelný a je to pro mě podobný případ jako Ostrava, kde se prostě kraj stále snaží rozletat nějak to letiště. Teď asi ta linka do ty Varšavy asi dává jakž tak asi největší smysl ze všech těch pokusů za veřejné peníze, ale Ostrava prostě prohrála ten boj s Katovicema definitivně. Katovické letiště expanduje a pro ty cestující je to tam, pro ty cestující z Moravskoslezského kraje je to blízko. Když jsme u Ostravy, já jsem si našel čísla, který vlastně říkají, že za rok 2018 odbavili 378 tisíc cestujících. Nicméně přes tohle, řekněme, hezký číslo, byla ztráta 55 milionů.
provozu toho letiště? Je nějaká jako cesta, jak se z tohohle toho jako dostat? Kolik jako by muselo lítat jako lidi na regionální letiště? Když si to teďko vezmu, měli by se otvírat letiště v Českých Budějovicích a ty, kdyby měli jako 370 tisíc cestujících a měli 50 milionů ztrátů, jako nedokážu si to úplně představit. Já si myslím, že ta cesta není a v podstatě i ve světě ty regionální letiště nejsou příliš ziskový. Tady v té Ostravě je ještě ostravské letiště ještě před velkou investicí do opravy runway, která je v podstatě ve stádiu už ve velmi špatném stavu. Ostatně jeden z letů tam, myslím, došlo k nějakému poškození podvozku loni, nebo že v podstatě byl zastaven chvíli provoz na ty runway, protože se nějak kus betonu vylomil z toho. A to je akce zhruba za miliardu a to jsou další investiční náklady. V případě té Ostravy tam je ještě ta situace složitější, že naopak tam jsou ještě teda je tam vlastně Job Air Technics, ty letecké opravny a lakovna, které celkem fungují a začínají růst, takže chápu, že kraj nechce vlastně jakoby tenhle ten biznis pohřbít a je v podstatě takové schizofrenní situaci, kdy mě přijdou trošku jak hráči na automatech, kteří furt hážou peníze do toho automatu a věří, že jako jim to tam jednou padne a to letiště rozlétají, ale přijde mi, že už tam do toho automatu naházeli poměrně dost peněz a zatím jim nic nepadlo. No paradoxně, kdyby si tam otevřeli kasino, tak to bude asi výdělečnější. To možná, jo. Teďko bude začínat od 30. března lítat lot z Ostravy do Varšavy. Nicméně musím asi jako říct, že to nebylo zadarmo. Zadarmo to není, na druhou stranu ta částka v porovnání s tím, co kraj původně chtěl dát do letecké dopravy dotované řádově stovky milionů ročně, je to v podstatě zadarmo. Já u té linky lotu jsem hodně zvědav, jestli se třeba lotu podaří navýšit, nebo i kraji podaří navýšit ty frekvence tak, aby tam bylo spojení opravdu každý den dvakrát denně a aby i ty cestující měli opravdu možnost, že opravdu ráno vyletí z Ostravy a přes Varšavu se dostanou někam po Evropě a můžou se ještě ten den večer vrátit. Tak se v podstatě podařilo lotu rozlétat Košice, kterým tak nikdo nedával moc šanci a nakonec ta linka je tam velmi úspěšná. Tak s tou frekvencí 5 letů týdně to nevidím úplně jako velký terno, ale samozřejmě tam jsou i nějaký kapacitní problémy na straně lotu, že lot nemá tolik letadel k dispozici. Skočíme z Ostravy do Brna. Jak si vedlo Brno v minulém roce? Brno, já teď nemám ta čísla, ale jestli se nepletu, tak tam vykázali nějaký růst za loňský rok nebo za ty jednotlivé měsíce. Tam určitě částečně pomohla ta linka do Brna Ryanairu, o jejich teda ziskovosti si asi můžeme myslet své, když se podíváme na ty ceny letenek. Mě, i vzhledem tomu, že ta linka je tak krátká, tak mám pocit, že to bylo víceméně vytížení letadla, co bylo na Schönefeldu a tak si to zkusili, jestli to funguje a ne, tak zjistili, že nefunguje a tu linku zruší. No. Ale u těch dalších linek, v případě Brna je tam ten problém, který se jmenuje Vídeň a Bratislava. Prostě ty letiště jsou blízko. Lidé z Jižní Moravy se naučili lítat zejména z Vídně, kde ty letenky jsou teď opravdu levné kvůli té extrémní konkurenci. A upřímně si nedokážu moc představit, který z dopravců by teď do Brna začal létat. Nevím vlastně ani, jak dopadne ta soutěž na toho dopravce na linku do Mnichova. Tam určitě nějaký jako jistý potenciál může být, že ta business klientela chce opravdu letět až do toho města. Ale jinak tam prostě je to letiště taky, kde úplně tu perspektivu nevidím. Tam asi ta perspektiva začíná a končí v čárterových letech do dovolenkových destinací. Samozřejmě, ten provoz tam byl v podstatě slušný, tam řada cestovek si v podstatě nasmlouvala i jiné dopravce než Smartwings, takže byl ten provoz v Brně byl poměrně takový pestrý přes léto, že tam bylo ledacos, ale celoročně ta destinace stále asi není, i k té blízkosti k Vídni, není úplně asi ideální na provoz. Všechny tyhle ty letiště jsou v provozu, co jsme říkali, který vlastně řeší, dejme tomu, provozní problémy. Problémy s pasažéry, s aerolinkami. Ale máme tady jedno letiště v Českých Budějovicích. Jak tam si vedou? Tak České Budějovice, já se někdy těm regionálním letištím směju, tak myslím, že po otevření Českých Budějovic bude na čase, abych se omluvil Pardubicím, Ostravě a Brnu, že se jim směju, že jsou zbytečná. České Budějovice, to je podle mého jako celý ten projekt je naprostý úlet a vyhození peněz daňových poplatníků. Ta představa, že tam někdo bude létat na pravidelné lince, jak si to vedení letiště plánuje,
je podle mě úplně mimo. Pochybuju, že i když je český Krumlov určitě velkým lákadlem, pochybuju, že se otevře linka někde z Dubaje, kterou budou lítat turisti do Českého Krumlova. Takže já si myslím, že to je jeden z takových těch megalomanských projektů, co kraj bohužel zdědil po panu Zimolovi, který si to letiště vysnil a teď budou muset obyvatelé jeho Českého kraje za tento sen platit. A jaká je tam teď situace? Já vím, oni mají hotový terminál, je dráha, je věž připravená. V jaké jsou teď situaci? Jsou situaci, že tvrdí, že jednají s dopravci. Pod toto slovo se dá použít ledacos jednání s dopravcema. A stále není vlastně ještě schválen, jako nemá to letiště všechny certifikáty potřebné pro provoz. Takže mělo by k tomu dojít letos. Je otázkou, jestli certifikát možná obdrží, nebo to asi by měli obdržet, ale je otázkou, jestli seženou nějakou společnost, která tam bude lítat. Protože pokud si uděláme takový to kolo kolem toho letiště, tak v případě těch Pardubic zjistíte, že tam bydlí ty dojezdové vzdálenosti 100 km, že tam bydlí poměrně lidí. V případě Českých Budějovic jsme tak na desetinové hodnotě toho, co mají třeba Pardubice nebo Brno. Takže ten potenciál není úplně velký. Já jsem viděl i nějakou prezentaci, kde bylo popsáno, že České Budějovice dokáží odbavit i Boeing 737, 800 nebo 900, teď abych nekecal. Zaznamenal jste někdy vůbec nějakou jako teorii, nějakou jako tezi, nějakou ideu toho letiště, jako jestli někdy někdo něco prezentoval, jako že by chtěli pravidelnou linku, teď řeknu prostě do Londýna, protože Londýn je důležitý, jestli chceme prostě tři pravidelné linky, nebo jestli chceme charterový lety, jestli prostě vůbec jako tam něco takového někdy vzniklo. Ne, celá ta komunikace toho letiště je taková prazvláštní, ostatně i to, že se tam vyměnil management, taky o něčem svědčí, že samo to vedení radši odešlo, než dojde vůbec k tomu spuštění. Už teď se vlastně hádá město a kraj o tom, kdo bude ty ztráty platit, protože to je vlastně společný podnik města a kraje. Já upřímně tam jako dokážu si představit to letiště využít v podstatě jenom na to, na kargo, protože Budějovice mají nějaké průmyslové podniky, je tam poměrně silný automobilový průmysl. Ta plocha je z hlediska skladu určitě, nebo z nějakého logistického areálu určitě zajímavá, protože je to velký areál a dokážu si představit, že se tam bude snažit třeba, že to někomu pronajmou a ten se tam bude snažit rozvíjet nákladní dopravu. To si asi dokážu představit, ale čistě z osobní dopravy nedokážu představit, že tam něco bude. Jak se říká, že z Londýna se uživí linka kamkoliv, tak zrovna v případě těch Budějovic bych byl asi i hodně skeptický. Můžete mi ještě popsat ten areál toho českobudějovického letiště, protože je dost specifický od klasického letiště. No, je to jedna z výhod toho areálu je, že má kolejové napojení v podstatě, to Praha může závidět. A jestli se nepletu, tak je tam i velký problém jakoby s tím umístěním, že v podstatě se dá přiblížit na dráhu jenom z jedné strany, což si, pokud mám správné informace, tak i kvůli tomu je tam teď trošku problém s tou certifikací, že to přiblížení tam není úplně ideální z hlediska bezpečnosti. A ono je to bývalé vojenské letiště. Přesně tak. Já musím teda ještě jako říct, ti, co z nás budou sledovat na YouTube, tak budou mít možnost se podívat i na příjezdovou cestu k tomu letišti, což je pro mě jako trošku jako hororový jako stav a situace. To jo, a tam zase tuším, že to asi jako není zase tak problém, jako to dát do pořádku relativně rychle, no. Ale je pravdou, že je to strašně legrační, že po takové cestě tam dojedete pak jakoby v podstatě k nový budově. To tak, je tak, pak je člověk překvapený, že tam vidí moderní prostě hasičárnu, věž, všechno, že jo. Tady asi bych to zakončil ty České Budějovice tím, že jediný smysluplný projekt, který jsem zatím viděl v rámci toho areálu, je výstavba nějakého motelu nebo parkoviště pro kamiony, případně nějakého obchodního centra. Viděl jsem teda i teorii, že by tam měla být nějaká restaurace s kavárnou a s vyhlídkou pro spotery na dráhu, takže to asi... Tak kolega je z Českých Budějovic, takže mě určitě vynadá, že si zase dělám z jejich letiště legraci, ale... To byly regionální letiště. Myslím, že v České republice asi víc jako zajímavých. Tak ještě máme Karlovy Vary. Máme Karlovy Vary. Mně přišlo, že bychom o Karlových Varech jako mohli mluvit, ale otázka, jestli je to české letiště, ruské letiště. Tak je ve vlastnictví Karlovarského kraje, tak asi se o nich dá mluvit. Na druhou stranu se tam toho moc neudálo a stále se řeší ta možnost, že se nějak rozšíří ta dráha, protože některé společnosti, i když tam někteří létají se 737, s 800,
tak jiní zase to dávají jako výmluvu, že tam nemůžou přistávat, že ta dráha není dostatečně široká. No, tak se teď řeší ten projekt, že by se dráha rozšířila, aby neměli ty jiní dopravci výmluvu, proč tam nelétají. No. Tak zase je otázka, jestli ty dopravci by tam nemohli nasadit jiný letadlo, že? Zase Karlovy Vary, aby uživili Airbus 319 27 37. Tak tahle výmluva, myslím, zrovna přicházela nejčastěji od Ryanairu, který letiště oslovoval a který říkal, že dráha je příliš úzká, takže tam nebudou přistávat. A má to vůbec jako hlavu a patu tenhle ten nápad rozšiřovat dráhu na letišti, kde vlastně ten provoz je úplně minimální? No, upřímně nejsem úplně zastáncem toho, protože to jsou zase další 100 miliony. Já nevím, jak moc mají jako v Karlových Varech spočítáno, že by se tam lítalo i jako ze západu třeba. Určitě celá ta oblast je asi turisticky atraktivní, ale nevím, jestli zase západní turisté chtějí létat do regionu, kde budou pak potkávat hlavně ruské návštěvníky a podobně. Takže těžko soudit, ale myslím, že kdyby se s těma menšíma letadlama se tam dá, nebo menšíma z 319 se tam dá letět bez problému, bez jakýkoliv omezení, tak kdyby tam ten potenciál byl, tak se tam asi už lítá. Takže regionální letectví za rok 2019 můžeme očekávat nějakou změnu v roce 2020 na regionálních letištích? No třeba přistane letadlo v Českých Budějovicích, to bude velká změna. Zajímavý bude spíš rok 2021, protože příští rok jsou krajské volby, kde ty jsou až na podzim a pokud dojde k nějakým změnám politické reprezentace v těch krajích, tak ty kraje budou muset řešit, co s těma letišti dál, protože těch peněz do nich jde poměrně dost a může taky dojít k tomu, že zjistí, že už je nechtějí. Co nás čeká v roce 2020? Je tam něco zajímavého, na co bychom se mohli těšit všeobecně? Tak můžeme se těšit, že se bude možná zase létat s Maxi. To je taková, v případě českého letectví, tam vidím asi jako tu hlavní událost, že tedy budou snad ty 220 pro ČSA. V případě Čech úplně nový typ letadla, v Praze to nebude úplně nový typ letadla, protože sem s tím létají Swiss i Air Baltic. Asi od roku 2013, kdy do flotily přišla 330, je to přesně vlastně tak. Kolik to má? 6-7 let, kdyby se mělo něco udít. No? Přesně tak. ČSA. A tom si myslím, že je velký kvalitativní skok dopředu a jako těch událostí bude určitě hodně, ale tím, jak je letectví takové poměrně dynamické, tak se často nedá vůbec předvídat. Mě osobně bude zajímat i to, jestli se třeba začne nějak projevovat ten trend, nebo nevím, jak to nazvat, asi trend, že někteří lidé řeší, jestli vůbec létat. Flixkem, přesně tak. Jestli se to, protože už se mluví o tom, že to jako doputovalo ze Švédska do Německa, jestli to doputuje třeba i sem, protože když se tomu jako spousta lidí může smát, to ovlivnění poptávky může být poměrně dost silné a ten dopad na to letectví je pak poměrně zásadní. Je pravda, že v Rakousku, teďko byla zpráva, že v Rakousku budou měnit sazby pro dopravce, sjednocovat, což znamená pro ty krátké linky přesně navýšení poplatků, pro ty dlouhé linky snížení. Tak tohle to může být nějaký důsledek? No, tak v Rakousku je to způsobené tím, že do vlády jdou zelení, kteří samozřejmě leteckou dopravu nemají rádi. Na druhou stranu, co si budeme povídat, ten poplatek, ta daň je zajímavý fiskální příjem, takže je otázkou, kdy někdo začne být takto v uvozovkách ekologický i v Česku a vymyslí tuto daň i v Čechách. My jsme se tady zmínili, já jsem se tady zmínil o Airbusu 330, o IBě, jak je známá slingově. Ta by měla z flotily ČSA se vracet, pronajmeteli, to je Koreaner. Je tam nějaká návaznost, že by se mělo, dejme tomu, to spojení do Soulu udržet i po vrácení? Já to jsem se ptal tento týden Smartwings, tak jejich odpověď je, že jednají o další spolupráci. Myslím si, že pro ČSA i pro Ryanair je velmi výhodný, aby ta spolupráce pokračovala. Nevím, jestli to platilo i loni, ale obecně linka do Soulu je považována za jednu z nejziskovějších v celé síti ČSA, protože tam je v podstatě monopol s Korejci a ta poptávka po těch letech je poměrně stabilní a ten yield je taky vysoký. Takže já upřímně čekám, že tam dojde k nějaké dohodě a třeba se dočkáme i jiného typu letadla od zapůjčených od Korejců. Budeme to sledovat a úplně tip na závěr. Začne Bamboo Airways a Air Asia lítat do Prahy v roce 2020? Můj tip je, že jedna z nich určitě. Typoval bych teda Bamboo Airways víc.
Já bych si zrovna typnul, že Bamboo Airways začne lítat, ale ne 2020, ale možná někdy později. Nebo pak ono taky, když člověk vidí, jak ta firma rychle roste, tak je otázku, jestli taky zůstane letat. To je pravda. Ale tím nechci teda nějakým přát něco špatného. Já si myslím, že ten potenciál obou těch lidech tam, jako, tam je. A velmi mě tam bude pak zajímat i ta reakce těch dvou dopravců Emirates a Qatar. Tam to bude poměrně velký tlak, myslím, na poptávku z jejich strany. Já si myslím, že jsme to krásně zakončili, že jsme nic nezapomněli, co bylo důležitý. Pokud ano, tak se mluváme, ale jsme jenom lidi, nepamatujeme si všechno. Poděkuju dnešnímu hostu, Jan Cůra, redaktor online deníku z dopravy.cz. Já děkuji za pozvání. Já doufám, že se uvidíme dřív, než na dalším bilancování za rok. Tak díky moc, mějte se. Díky, mějte se.